Nazdárek lidičky, já vás zdravím u další hledačky. Dnes sám. Nebudu říkat, že mám spoustu času, protože vždycky, když to řeknu, že mám čas, že mám vyhlídnutý lokality, tak prostě se nezadaří. A já už to chci prolomit a prostě mám spoustu času a mám vyhlídlý lokality. Jo, měl jsem v plánu jít na pole, jenže bohužel přes noc hodně napršelo, tak jsem pole prostě vymáznul z plánu a našel jsem si krásné loučky, kolem který jezdím opět každý den. Teď je čerstvě posekaná, takže doufám, že by se tady mohlo něco objevit pěkného, je to na dost dobrým místě. Tak uvidíme, držte palečky. A já se do toho pomálu a jistě pustím. Samozřejmě zdravím členy, mnohokrát děkuji. Zdravím i vás všechny ostatní a děkuji, že se díváte, komentujete a tak dál. Tak jo, jdeme na to. Jako první signálek jsem měl víčko od Gambrinusu. A teď tady mám další signálek. Skáče mezi 10 až 18. Což je divné. Ale uvidíme, protože se mi zdá, že se to tady kulatí. Ježiš, to bude nějaká bekovina. A nebo knoflík, ano. Je to knoflík. Je tady takový píseček docela, takže kdyby padla mince, si myslím, že by mohla být pěkná. Uvidíme, tak tady to je knoflíček. Je po ránu 8:30 necelých, ale hrozně zataženo. A tma opravdu neskutečná, takže jestli je zdobený nebo není, to nevím. Myslím si, že na něm nic nevidím, ale třeba tam něco bě. Dobrý, knoflíček beru a doufám, že to bude pokračovat. Tak jo. Tak, signálek 26. Docela hloubka teda. A je to knoflík opět. Opět knoflíček. Je to pěkně čistoučký tady, když se to vyndá. Tady nevím, jestli jsem ho drápnul, nebo byl postříbřený. Těžko říct. Jako bych tam nějaký náznak viděl, nějakého zdobení. Takže to si ukážeme, když tak v detailu. Bez souška bohužel, tady je opravdu asi do stříbrna. Jsou tady pěkné nápisy. No, pěkné. Dobrý, tak docela bych rád přešel na nějakou mincičku, když je to tady takovýhle jakoby docela zachovalý. Ale 30. Šťoural, až jsem vyšťoural. Ukazovalo mi to větší hloubku, nakonec to nebylo tak hluboko. A vypadá to, že konečně jsem se dočkal té mince. Tak, co potom máme hezkého? Vidím rakouskou uherskou orlici a bude to jedno krejcárek. Oho. Jo, jasně. Jo nebo ne. To je tma, to je hrozný. Jo, je to jedno krejcár, malej, France Josefa. Zadní strana úplně úžasná. Jo, tady jako vidím jedničku, ale je to počet, bohužel. Tak super, konečně mincička rakousko-uhersko. Dobrá. Tak
takovýhle to signálek. A já jsem něco zahlíd, když jsem šťoural. Jo. Myslím, že je to kousek klíčku od hodinek. Nejsem si jist, ale myslím si, že ano. Asi na něm něco i je. Ale to teď nevyluštím. Myslím si, že jo, nebo... Jo, určitě tam něco je. No, UPA. Může to být i rafička z hodin, jo. Z velkých. Vůbec bych se tomu nebránil. Ale myslím si, že většinou ty rafičky nebyly plný tady, ale byly vykrojený takhle. Těžko říct. Očistíme, uvidíme ještě. Signálek 36, a to ani asi se nemusím skoro dívat, to bude nějaký socialistický soudruh, ne? Jasný, líček, takže desetík. A jdem. Začíná nám mrholit. Moc radost nemám, ale snad to přejde. Ano, deseti halíř, socialistický, 54. rok. Lvíček na svobodě. K signálek 14-16. No, už jsem to vypnul. Jo, už jsem to vypnul. A je to zde. Socialistická mince. Představte si to. Je to 2 korunka. 2 koruna socialistická. Rok fakt nevidím, tyjo. Zatím se nerozsvítilo. No, prostě nevidím. Nevadí. Je pěkná. On se má nějakou takovou patinku, to jsem u těchhle moc neviděl. Dobrý. Tak, signálek 8. Ale ten mi dal práci, než jsem ho jako dohledal. Z tady toho stresu jsem to normálně rozebral. Je to zde. A je to Arzen bronzáček podle mě. Jasanka, jasňačka. Pěknej. Radostka. Super. Upíjej. Tý signálek 34 je zde a to bude další socialistická mince. Jasný. Bude opět desetník určitě. Je to tak. Deseti halíř. A teď nevidím ten rok, zase klasicky. Nevím, co je tam. Ale líček je na svobodě ještě. Takže 53, 54. Zhruba. Dobrý. Pokračujem. Tak, další signálek. 16, 18. Tak jsem to zase vypnul. A to by mohl být 2 haléř. Základ ledaček, že? Ten jsme ještě dneska nenašli, což o to. Ale mohl by to být on podle signálu. A je to on. Je to on, ten démon. No, čekal bych ho lepší teda. Není nejhorší. Ale základ ledaček máme. A 1897. Jestli vidím dobře. Možná 90 něco to je, asi 7. No, nebude zas tak špatný. Jak vysychá, jak se ukazuje.
Dobrý, super. Další signálek 10, 12. Je to zde. Jo, proto. Já jsem si říkal, malý signál. A to je 20 halíř. Poválečný podle velikosti. Myslím si. No, na tom nic nevykoumáme. Pokračujeme dál. No, já si tady obejdu tu louku ještě tam. Takhle tam a k outu. A přejedeme na druhou lokalitu. Mám chuť na kafe. Musím si koupit na benzíně. 18. A tentokrát je to náprstek. Bohužel zničený. Ale náprsteček se počítá. No je. Obyčejný. Nevadí. Vyklepneme bordel a jdeme dál. Já už jsem po svačině, po kávě, změnil jsem lokalitku, další louka, kterou jsem měl vyhlídnutou a chvíli tady pobudem a uvidíme, jestli nám něco padne. Padne, protože už mám první signál, je to kulatý, ale mám podezření, že to bude socialistický. No, uvidíme, je to opět 2 koruna. Je to 5 koruna. A jo, tak jako 2 korunky mi nevadí. Ty potěší. Ale to počet samozřejmě neuvidím, to nehrozí. Tak jo. Uvidíme, co nám padne dál. Tak mám tady další signálek. Zkoumám to tady a vůbec nevím, co by to mohlo být. Tady to vypadá, že je to ulomený z ničeho. Nic mi to jako takhle na první dobrou neříká. Ale líbí se mi to. C4 signál. Klasika, dneska už 3. 10. halíř, socialistický, tady ten je akurát rozdílný v tom, že má hlíčka v pavéze 1962. No, dobrý, taky se počítá, je starší než já, takže vykopávka. Asi dalšího soudruha, pěkně jsem ho rejpnul. No. A to bude 5 halíř, podle mého, spíš byl 5 halíř. Já tam nic nevidím, ani se mi to nechce nějak moc studovat, lvíček na svobodě, je to prostě socialista. Jen tak trošku zaskočil do lesa, protože začalo zase pršet, tak tady je to přece jenom takové trošku kryté. No a v lese signálek, hned na kraji a je to další náprstek.
zdevastovaný. Dobrý. Tak, ta druhá loučka nebyla už nic moc. A jak to mrholení, tak mě to jako úplně odradilo a vyhnalo. Takže já to zabalím. A jak jsme na tom? 3 knoflíky, 2 náprstky. Tady to, nevím, klíček asi od hodiny nebo taká ručička, těžko říct. 2, 4, 6, 8, 10, 10 mincí, jestli tady to je hliníková mince. No, tak to není tak nejhorší. Radost knoflíka. No. Mohlo by být líp, mohlo by být hůř. Tak jo, já se s váma rozloučím pro tentokrát a zase se těším příště. A doufám, že už padne něco pořádného. Co říkáte? Mohlo by, ne? Tak držte paličky a mějte se krásně. Míla vás pozdravuje a příště asi s Mílou. Čau.